couldn't. Zastávka na Znamení.
znamení přepravní kontrola. Vážení cestující, připravte si prosím své jízdní doklady. Příští zastávka 28. října. Příští zastávka Burešovo, přepravní kontrola. Vážení cestující, připravte si prosím své jízdní doklady.
Antonína Barcala. Antonína Barcala. Borovecká.
zadá. Příští zastávka. Háje hypermarket. Severní předměstí. Severní předměstí. Příští zastávka. Pivovarská. Pivovarská. Příští zastávka. Hlavní nádraží. Hlavní nádraží.
viaduktu. Příští zastávka Karlovo náměstí. Osvobození, konečná zastávka. Konečná zastávka. Prosíme, vystupte.